Jela. Ta Jana našla si toho Tošu a ten ji odtáhl do té Ameriky. No. A teď tam byli v New Yorku a nemohli se uživit, tak oni ho tam pozvali, aby tam nadělal keramiku, jo, vázy udělal a já nevím co všecko. A mysleli, že to budou prodávat. No a nic z toho nebylo. No pak tam byli s Vlastou a to už oni byli na Floridě. No a tak to tam pořád měl ty akvarely s sebou a maloval. Zase se dal na malování, to on uměl. On měl i v tom New Yorku maloval, dělal ty akvarely. On třeba jako když dělal tu sochu svobody, tak ty proporce, to on všechno uměl úplně úžasně namalovat jako architekt nebo jako sochař, tak to uměl jako málo kdo. A tak tam chodil na ty pláže a všude, kde mohl. Vždycky přišel a zase jej doma ne. No nic tady není, 3 palmy a moře. Chodil k tomu moři a vždycky jsme říkali, taťka donese zase ty 3 stromy. Tam nebylo pro něho co k malování na té Floridě. Ale přesto dneska ty moře jako vypadají dost dobře, nebo jsou takové, mají tu atmosféru, že i s tím akvarelem to tak uměl udělat. Každý den ráno vstal, upravil se, vzal si košili, vázanku, sako, prostě kalhoty, oblek jako s vázankou, nasněl a šel pracovat do toho svého ateliéru, kde buď kreslil ty skici, který jakože bude dělat nějaké figurky, anebo modeloval a vždycky říkal, tak Danoušku, vyber mě nějaký co mám dělat, ty figurky z těch skic, co nakreslil. No a pak modeloval. On byl obklopen tam dole na Volkové, to byl stůl a prostory samá figura, jo? To byl úplně v tom. A to ještě všecko vlastně celý svý dílo odvezl do poličky. To bylo veliký zle v tom rodině, proti tomu byl ohromný odpor, protože toto považovali jako, že tu rodinu ochudil o ten, nemyslím majetek finanční, ale ten duchovní a že to dal někomu jinému, vlastně tomu rodnému městu. Ředitel té galerie si přijel, jo, a 2 auta odvezl, já jsem řekla, já s tím nesouhlasím a on mě povedal, tady nikdo o tom neví a tam to budou vidět lidi. A odtáhl 2 auta, figur, všechno. Prostě měl bych dostat toho zasloužilýho, tak byl tak otevřený a lidský, že toto několikrát vyslovil, protože věděl, že jsou jmenovaní na 9. května, nebo já nevím, kdy při osvobození národně nebo zasloužilí umělci, samozřejmě z řad komunistů, samozřejmě z řad různých přisluhovatelů režimu a podobně, takže on věděl, kdyby potom došlo na to, že by mu to chtěli dát za nějaké ústupky, tak by to jistě odmítl. On si myslel, že bude jako národní umělec, zasloužilý umělec, že ho udělají. Oni mu dali nějakou partacetli, že tam dodal
to tam všecko je zadarmo. No tak samozřejmě pořád si myslel, že bude jako slavný, protože on uměl, teda jako byl nesmírně pracovitý a udělal ty věci, ale asi nebyl na správném místě nebo neměl ty správný rádce, aby udělal rodinu ještě větší. Tehdy za komunismu, kdy on teda vlastně byl na vrcholu, už to bylo 40 let své teda činnosti, anebo aspoň to byla část, velká významná část jeho života, tak vlastně de facto nebyl oceněn nikdy tím státem, protože ten oceňoval čistě lidi, kteří podporovali komunismus, to musíme vědět. Každý den šel si do schránky pro Rudý právo. Taťko, co se stalo? No zas tady je ten husák načesaný. A já jsem čekal ten rámeček černý. Neuvěřitelný. A když se díval teda z ulice, z okna, jak šli děcka v 8 do půl 8 do školy a říkal, dívej, co do těch faganů, zase jde ta Husáková garda. Husáková garda do školy, že si je ty plany podpořili, aby jako naplodilo se hodně děcek. To tak bylo. Věděl, že ten režim je strašně špatný, no, to nechtěl. Vždycky při těch těžkých okolnostech právě žil takovým životem, že nemůže mu nikdo vytknout nejmenší nějaký stín toho, že by se nezachoval v těch těžkých dobách, nejenom jako vlastenec a jako věřící, ale taky jako člověk vysoce čestný a naprosto jako z hlediska pedagogického pravý vzor pro mladou generaci uměleckou a nebo pro lidi, kteří ho teda znali. Ten pan doktor věděl, že je špatný, tak mě tam pustil, tam se nesměl mezi ty nemocné těžce. Mě tam pouštěl a ještě ho pustil domů, ještě se vrátil domů, jo, těžce umíral. Vrátil se domů a tady povídal, tady bych tě usloužil, ty mě musíš obstarávat, tak zase se vrátil do té nemocnice, jo. A tak ráno volali, že zemřel.